No, uvidíme, jak to půjde. No, uvidíme, jak to půjde.
Johnny vás vítá. Nevím, koho vítám, někdo tady určitě bude. Jakže máme tady. Dělám tu 300 lízu, bo se chtěli Maxinu, tak dělám Maxinu. Aby to jelo, doufám, že ono, že obraz a zvuk je dobrý. Já jsem se musel překopat věci. Tak. A když se podíváme, toto nám jede. Tady už tak trošku přidáme. Tak a Discord a rade tu není. Takže on dojde. Tak. Kde jsme skončili? Chochlouška. Přál bych to odzkoušet. Jestli to vůbec jede. A mělo by to jet. Twitch. Jo, je to tam. Čekat si budu muset přidat trošku zvuk. Čekat si budu muset přidat trošku zvuk. Čekat si budu muset přidat trošku zvuk. A nebo nebudu přidávat zvuk. Však mi řeknete, kdyby náhodou bylo málo, přidám, kdyby bylo hodně, uberu. Takže děláme. 300 maximum. Tak. Budu potřebovat si odevřít. Tak, aby jsme si tam hodili teda textury. Takže budu muset si odevřít takto. Tohle je 300 maxi a tady Lias 300. No. Tady potřebujeme Lias 300. Texture a lollipop. Takže loli AO. Lollipop. Budeme muset. Vehicle track, Lias 300. Texture a tady si přidáme teda no, ty lollipopy. Tohle to je loli AO. Tohle to je lollipop. Tohle to je Loli a O. Takže teoreticky bychom to měli mít. Takže tohle to má Loli a O, máme to tu. Aha, tento tam nemáme.
Tam by měl být Lollipop a je to Deep Specular Lum. Deep Specular. Deep Lum Specular. Takže kde ho máme? Deep Lum Specular. Jo. Takže ho máme tady. A tyhle ty šroubky ty by měly být jenom dispekulár. Jo, dispekulár a ty jsou loli a o. Takže dáme jenom dispekulár. A měli by být jenom loli a o, OK. Takže tohle to máme přidané, tohle to máme v pohodě, tohle to máme šroubky taky, zkontrolujeme to teda tady. Jo, to je všechno stejné. A tyhle ty vrchní. No, takže red white lamp, red white mask, to je všecko v texture, šup, no tak, no tak Joško, co děláš? Red white lamp a mask, toto. Kopčit, šup to sem. Tak. A mělo by to být tam. To nás to by mělo být těch lollipopek. Jo, loli, ao. Jo, okej. Okay. A vzadu červené. Jo, vypadá, že bychom to měli mít teda OK. Takže 200. 201, 202. 203, to je jenom oné. 204 jsou lollipopky. 205 tak samo. Tak si to vyexportujeme jenom. Díky novému procesoru a onemu to ty exporty tu udělá jenom bzum. A o textury mi trvalo napálit 20 minut, 15 minut. Teď to trvá 2-3 minutky, což je paráda. Ušetří práci času. No, takže tohle to bychom měli mít všechno hotové. Tady by měly být šrouby, všechny tyto věci by tu měly sedět. Toto tu máme. Do interiéru potřebujeme ještě. Jo, zadek a sedačky nemáme. Zadek a sedačky nemáme. Zrada! Takže tam nemáme tohle sto. Jo, tam vlastně není. Takže my potřebujeme sedačky. Texture Fabric 01. Takže tam si přehodíme rovnou Fabric. Tady je Fabric, tady je Fabric 01. No a to je všechno v těch texturách. A teď si ještě vezmeme sedačky. Šup, šup to sem.
Sedačky máme tady. Závěsem. Uchyty tam jsou, tohle co tu je. Matroš. Jasné, tam je jenom dispekulár. Tak, to bychom měli. A hodíme si to teda jako... Taky tu máme číslo 205, tak to hodíme jako 206. Tak. Nezapomeneme i teda na texturu. Tak 206. Šedil tam. Tak, objekt. Takže sedačky máme. Co nám tam ještě chybí? Budíky budeme dělat zároveň s oním. Toto tu máme. Vršky jsou, uchytky jsou. Takže toto vypadá, že by mělo být komplet. Když tak zkontrolujeme, co tu ještě takového je. To věci budíky budeme dělat potom. Jo, tu máme vlastně ony. Máme tam vyjatol? Asi jo. Ještě tak si ho skopčíme. Šup jako 207. Tak, zapomeneme. Tak, šup tam. A potřebujeme ještě vyjatol. Aj to, kde je? Holky z porcelánu ti jdu. Tak, vajto máme. Samozřejmě, že vysílá Maruško. Tak. No to to máme. Kdyby náhodou byly nějaké záchvaty smíchu, tak moje žena čumí nějakou komedii, jo, holky z porcelánu, tak to budou tady záchvaty smíchu. Ale ne, ale určitě budou. Ale. Tak, exportujeme si to, jo, to nepřijdem. Za poslední dobu se nestalo, že by mi spadl Blender. Jedu na té nové 3-4 jednotce. Tak. Co ještě? Jo, toto si budeme muset zapnout. Musíme si je zvednout. Tak.
Zapomněli, že jsme posunovali světla. Tak. Někde někdo něco napsal. Ježmaré. Co tu za... Já nevím, ty vole, já toto nepochopím. Já toto nepochopím, tak já vyhodím blbečka, vole, že se tady vyjadruje ona a že si dělá srandu tady, vole. A zase vytvoří si jiný nick a přijde a to samé začne psát zase, ty vole. Lidi, vy máte tak nízké IQ, že to je neskutečné, vole. Že vás to baví. Proč, já nevím, proč to ti lidi dělají, ty vole. Jestli on se odbavuje na tom, nebo já nevím, ty vole, to fakt. Chovat se to neumí, one a zás, vole, zás tu píše one. Dement. Vytvoř si dalších 10 účtů, ty blbečku. A budou chodit a budou dělat debilín jenom proto, prostě, aby se bavili. A potom tito exoti se diví, že nikdo nikde netvoří, nikdo se s nikým nechce bavit, nikdo nikoho nebere do komunit a když oné, tak jsou ty komunity takové, že prověrky horší jak u FBI, ty vole, jenom aby byl klid na té komunitě, protože nikdo tam ty blbečky nechce. Ale přijde a začne hned ze startu začne, vole. Ale však co? Jak říkal Švejk, nemůžou být všichni lidi chytrý. Protože kdyby bylo tolik chytrých lidí, tak by všichni ostatní za chvíli z toho zblblí. Takže by to bylo úplně jedno, vole. Jestli je chytrý, jestli je blbej, všichni by z toho zblblí, vole. Okay, blinkry máme, to máme, světlo máme. To je OK. Shield, ten asi budeme upravovat. Tohle BCGčko budeme muset asi posunout níž. Ne, asi ale určitě. Takže...
Buraya gidip tu. Okay. Bilmiyorum da bile. Interiér. To by mělo ostat stejné. Toto je stejné. Tlak LR by mělo být stejné. Když vlaječky dáme asi sem dopředu. Toto nám bude vycházet. Na sklo takto. A Jarko to samé. Až sem na sklo. Tak. Co tu máme? Front mirror, máme tady z této strany. Front grill, jasné, to zůstává. Exterior, interior, ten by měl být dole. Rifle, jasné. Ten tam vychází. Driver, kurtény. Dával si něco jako kordevko. Nevím, zatím ho tam nechám, když se to fakt vyhodíme. Kodrive pad, jasné. CB rádio, to asi budeme muset. Posunout kousek níž. Tak. Kamera kabin dvojka. A kamera kabin jednotka. Jednotku, když tak dáme takto. Tam už potom žádné světelka nejsou. To by měla být. Jo, Ačko. A tato je Bčková. Tu potom stejně budeme muset zvedat kvůli spoileru, tam je jiný spoiler na onom taky. No, má jiný sklon, takže to by jsme měli, Physics Flag, jasné, to nám zůstává na oných, toto všecko máme. Roof grill. Tento budeme muset zvednout. O dost toho budeme muset zvednout. Takto. Z porcelánu. Těžký. Těžký. Tak. Takže to máme. Set glass, ten nám vychází. El glasko, to vím, že budeme muset asi zvedat. Jo, ten musíme zvednout do dost. Tím, že jsme ho zvedli, musíme ho kousek zasunout.
doufám, že bude sedět, jak ne, tak ho posuneme, není problém. Tak, to potom uvidíme, jak to bude ve hře. Spoiler roof. Tady nemáme, ale dám vlastně na vrch světelka a dáme na výměnu bibendy, tady dáme nějaké one, takže to tam doděláme. Svilko zůstává to je bík. To je bík bychom si mohli položit sem. A to uvidíme, něco tam dáme. Až tak moc. Tak. To je Hank. Ten bychom měli zavěsit. Ještě kousek. Tak. I said. Ten je uprostřed. Akorát to srovnám, ať je to rovně. Je sedačkou. A můžeme dát kousek dolů. Tak a to je stand. Tak. Ještě na tuto stranu kousek. Tak a jemnou celé zvedneme. Až tak moc. Tak. No teoreticky to by to mohlo být všecko. Uvidíme, co bude dál. Ne, to by mohlo jít. Takže. Exot zůstane exotem, vole. To bychom měli, šup, vyexportujeme to. No. Máme konvert, uvidíme, jestli nám to vypíše nějakou blbost. Žádnou. Jsem ani nestihl přečíst za konvert hotovej. Takže paráda, tam si jenom přetáhneme TGAčko, uvidíme jako DDSky. Teď budeme potřebovat šasy. Šasy dáme asi. A uvidíme.
že by měla být teoreticky kozanematicky, tak to by mohlo jít. Jo. Pozičky nám jedou. Zadní. Jo. Ono to svítí červeně, jenom tady to vypadá, že oné. Blinkry. Proč to nejede? Tak to asi bude někde nějaká zrada. No, to byly tady. Takže to je tohle já mám jenom jako lokátor. Protože nám to hodilo. On by měl být hozen jako. Aby nám to potom dělalo šarpatu. Takže Flarvink, Flarvink a Elbrinkro. Jako Brinkro. Vehikle, blinker, ano, tak, tím pádem. Jo, on vlastně, tady se nerozsvítí, on, to je letka, OK. A tento je, tak. Right blinker a toto je levý left blinker, OK. Toto a ještě ty vrchní 19, kde je? Šel to dvojky. Red. Přední je bílý, zadní je červený, přední je bílý, zadní je červený, OK. Takže až teď to můžeme vyexportovat. Já si říkám, že to tam není, sakra.
Takže export. Sice někde zapomněl rádo. Co dělá dýdlo, ty vole, asi žere celou chladničku, vole. Tak, co to bychom měli? Teď až to můžeme vyexportovat. Až teď dáme, předešli si vymažeme, vyexportujeme. Tak, měli bychom to mít. Pádem tady bychom asi skončili. A odtud nemáme co už brát. To, co jsem tam dával. Tady není co. Nemáme vrýt neukladat. Takže 300 je, kabina teda Ačková. A Ačkovou kabinu teda máme. Bčková je bez nástavby. Můžeme si ji odevřít. Zkontrolovat. Tak dáme bečkovou. Kontroluje si teda v bečkové máme všechny věci. Tam asi nebudou. Tam to budeme muset dohodit. Já celou určitě. Jasné, nemáme tady šrouby, budeme muset vypalovat a o texturu. Ale tu je vlastně jiný nasávač. Teoreticky to tu všecko je. Akorát musíme teda odstranit tohle z toho. Protože to tam nemá být. Zapomněl. Je to na tady dopryč. A ještě aj mřížka jde dopryč. To jsme měli na to staré. Tady to nepotřebujeme. Tak. Takže s Bčkou musíme tady naházet ty věci, které tu máme. Já to radši vyexportuju. Tu Bčko.
No, tady uděláme potom nějaký spoiler. Jak jo, ne, tam jsou i ty krátké mám udělané, to je tam potom hodím. Aby jsme z toho něco udělali. A tu je ta Ačková. Ačková bude komplet. A i se sajdnama, i s vrchem. A Bčková bude vlastně klasika bez vrchu, jenom one. Jenom bude mít, že ta barva taká debilní. 0,300, 500. No, 25 400, jasné. Tady dáme štvorku. Máme barvy stejné. A, takže klasická. Tady je Ačková. Už jo? K tomu bychom teda dali podvozek asi 300-kový s první. Což asi necháme si Ačko Bčko otevřené, tu pak popřihazuju věci. A otevřeme si typu. Třistovku. Tudlanstvu. No, Ačko, Bčko, Cčko, Ečko. Toto 4x2 SH. Já jsem tam dával jenom SHčkový podvozek. Nejsem si jistý. Mrkneme na to. Ale asi jsem tam dával jenom záčkovej. A tu je zrada, protože tu je náramník a já ho mám samostatně. A toto je ta SHčková. Sakra, sakra, sakra. Toto je na to úplně kratulinkou. Tam byla ta malá krátka, že jo. Tam jsme dávali Ečkovou kabinu asi. Úplně tu nejmenší. Jo, tu je vlastně úplně ta krátka. Je ta krátka SHčková. Tu je ta stará SHčková. No stará, bo nemá vypalené textury, vidím, že ona je. Není ona je. Takže toto není ona. Jak jsem přehazoval disky a přeinstaloval a dával to všechno na M2 disky.
tak mi to tady udělalo velký bordel, protože jsem ale to by mělo být asi tady v té fričkové. Ečková 4x2 SH. Tady je teď jenom tato. A to má, jo, a to mám na onom. Na flešce, na té M2. Budu muset tam se na to podívat. Jasně, tu jsou ty nové one. Tady už jsou ty nové vlastníky, tady by měly být i ty nové světla. Nevím, jestli tam mám materiály nahraté, jo. To jsou ty světla, co jsem dělal. Lollipopky. Jo, a tu není vlastně nárazník nic, to už je ta nová. Teoreticky ona se dá použít, jenom bych musel přehodit platníky, sání. Tak je to to samé. Vyhodím platníky, sání, tam ale mám jinak udělané one. Tam je jiná vzduchotechnika. Jo, tu je. Tu jsou tři, ten je ze spodu. A tam to bylo posunuté, jo. Tak dáme dva potom podvozky, udělám tento a i tamten. A nějak už to zkombinujeme. Asi jo. Tam je ta vzduchotechnika s tím oným udělané jinak. A to nasávání éteru. A tam to jde vlastně sem navrch. A odsud jdou one. Hadíte dozadu. Kvůli tomu se rodí toto. A já trošku si pohraju už. Teď to nevadí. Dneska to tu dodělá, dať to zítra jde ven. Uvidíme. Tím pádem my tady potřebujeme, jo, klasický, ne SHčkový. Jo. Jedině one. Mám tam ten SHčkový a budu muset udělat jiné sání, jiné one. Ale čak, já si s tím pohraju, to bude rychlovka. Aby jsme to mělo komplet. Lišti jsou samostatně, dají se potom one odebrat. Ne, nedával jsem je pod AOčko, aby nebyly pruhy, aby tam nebyly fleky. Komu se to nebude líbit, nebude používat, já ji tam dám samostatně. Aby... Mně se to líbí, a hotovo. Kdo to nebude chtít, tak si pruhy vypne. Já ji dám jako add-on samostatně, nebudou one. Já je tady mám, ale já ji budu one. Dám jako samostatný ony na přidělání. Ještě jsme nedali one zrcátka, jak nám to vypali AOčko i s zrcátkama. No ale nemůžu vypalovat, bo
Proto jak jede na 100% a zhodí mi to vysílání. Padl by streaming, takže to si vypálím samostatně. Ale základ už máme. No, takže už tam ty podvozky, všetko mám hotové. Už jenom nahodíme to len to. Tam ty dvě kabiny a hodím to jako jeden, jako maxi. Budou tam dvě ty kabiny Ačko, Bčko. A tam to SHčko, tam budou ještě ty nízké kabiny. Jedna ta nízká, úzká. A tady možná ještě k té maxině teda dám vysokou úzkou maxinu, jo. Jo, maxinu jako dejkava, jasné. Tam těch variant je dost, ale myslím, že každý chce jenom klasiku. Tuhle a tyhle ty dvě kabiny. Plus teda nějaké spoilery, nějaký tuning, nějaké ty serepetičky k tomu. Ale v tom základu to bude. Tak. Jo, to je sklo na vrchu vlastně, bo tam je střešní, jasné. A to boční, jasné. Tady nejsou skla, protože ty jsou v animacích. No, takže tam ani tyto skla nejsou. Jo, nebudu to natahovat. Jdu si dát cigaretku, bo se dusím kyslíkem. No a slyšíme se u dalšího videa zítra. Možná večer ještě, já ještě chvilku budu dělat, a zítra mám zase ukázat. Takže tady se Johnny rozloučí a slyšíme se zítra. Každý večer o 9. streamuju, takže zítra jsem tu. Takže mějte se.